klukama jezdím, já nevím, rok, dva, takže volnost, pohoda, jsou to nový zážitky, hlavně s lidma, poznáš lidi, svezej se, podívaj se, poznáš něco nového a já nevím, jak bych to, je to něco nového, já jezdím do přírody dost dlouho, dá se říct od malička a tohle jsou nové poznatky a dá se to krásně spojit s přírodou, s lidma. Nevím, takhle shrnul bych to asi jako neskutečná pohoda.